Kolik obyvatel má ve skutečnosti Praha? A víte o všech? Tvůrci oceňovaného filmu Planeta Česko se tentokrát s nejmodernějšími kamerovými technologiemi vydali do hlavního města, aby ukázali, jak se ve městě žije zvířatům, o kterých často nemáme ani tušení. Režisér snímku Planeta Praha, Jan Hošek, přijal pozvání DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Jsou lidé k městské přírodě nevšímaví? Lidé jsou obecně k přírodě, myslím, nevšímaví a ve městě, kde každý má spoustu jiných starostí a vlastně ani v tom městě žádnou zvláštní přírodu neočekává, tam to asi platí dvojnásob. No a chtěli jste tedy dokumentem v vozovkách jenom ukázat zvířata, která ve městě žijí, anebo předat i nějaké poselství? E já bych nerad předával nějaké poselství. Doufám, že to poselství nebo cokoliv, kdo bude chtít, tak si tam najde v ideálním případě sám. V první řadě, jak říkáte, chtěli jsme ukázat, že Praha je překvapivě, myslím si, pro Pražany, ale i pro návštěvníky z Venkova nebo z jiných měst. Praha je překvapivě bohatá, je to, je to vlastně paradoxně v té současné kulturní pozměněné monotonní krajině je to doslova takový takový ostrov života. Takže minimálně člověk po shlédnutí dokumentů může být pozornější, vnímavější k tomu, co se kde kolem něj šustne. To by bylo skvělé, kdyby si tohleto diváci odnesli, protože e, i pro nás, kteří vlastně tím tématem se zabýváme mnoho let, tak e, potom natáčení už nikdy ta Praha v našich očích nebude stejná jako předtím. Dokument vyznívá poměrně pozitivně. Zvířata se ve městě adaptovala, přizpůsobila se betonové džungly, vytvořila si jiné návyky. Je to ale opravdu tak snadné, jak to ve filmu vypadá? Není to vůbec snadné a já doufám, že ani ve filmu ve všech případech to nepůsobí, takže by to bylo snadné. Především si musíme uvědomit, že ne každé zvíře, každý živočich, každý rostlinný druh vůbec e, má možnost nebo schopnost se e, v tom městě nějakým způsobem prosadit. Těžko někdy po Václavském náměstí budou běhat medvědi nebo losy nebo, nebo vlci, ale e, platí to, co jsem říkal před chvílí, že e, tím, jak to městské prostředí je velice pestré a e, mění se nejenom na každém kroku, na každém metru, ale mění se zároveň i v čase, tak stejně zajímavá, pestrá, rozmanitá je i ta pražská příroda. Ano, a přizpůsobuje se. Takže nám zvířat nemusí být líto, když se snaží přežít v neustálém nebezpečí skládky, nebo že vlaštovky musí ráno čekat, až se otevřou brány depametra, protože se tam udělala hnízdo? Udělali hnízdo? Zrovna to, tohle bych nelitoval, protože zvířata, která žijí na skládce, tak tam nežijí jako vyhnanci které by tam někdo zatlačil. Je to jejich volba, protože schodu okolností zrovna pro ně to prostředí skládky je výhodné a vytváří to, vytváří to podmínky, které vyžadují. Mm -hmm. Ve filmu zazní také věta. Nepřipadá vám krajina za hranicemi města trochu nudná, jednotvárná, není svou rozmanitostí, pestrostí a nevyspytatelností nejzajímavějším kusem přírody nakonec město, které se neustále mění. Napadlo mě u toho, u této věty, jestli jste nechtěli, anebo jestli jste vůbec o tom uvažovali, že byste byli třeba trochu více aktivističtí v tom smyslu, jestli naopak člověk zvířatům neškodí, jestli je neutlačuje, bere jim prostředí, ničí je i v Praze. To je Dost beton a asfalt? My jsme si dali za úkol něco trochu jiného. Toho environmentálního aktivismu je, myslím si, ve veřejném prostoru v posledních letech docela dost, a je to dobře, samozřejmě. Ale my jsme v první řadě chtěli. Nějakým způsobem probudit zájem lidí o prostředí, v kterém žijí a, a, a vyzvat je k tomu, aby objevovali vlastně přírodu všude kolem sebe. Mm -hmm. Takže ale je to tak, že zatímco některým druhům může život ve městech vyhovovat a přitáhnul je do nich, tak i ne naopak vyhnal, protože města jsou pro některé žití. Já si myslím, že platí obojí, že to spektrum druhů, které ve městech, ve městech najdeme, tak na jednu stranu je docela podobné ve všech velkých městech na celém světě, ale platí to hlavně proto vnitřní centrum, které je hodně zastavěné a když se podíváme nejenom na Prahu, ale i na jiná velká města, tak vlastně těch druhů, které v tomhletom prostředí prosperují, tak je relativně velice málo. Dají se počítat na desítky. Ale město to není jenom to centrum, mm -hmm. které, které je takhle zastavěné, a speciálně Praha, která má svým způsobem výjimečné podmínky, které jsou dané tím, že je tady třeba velký počet zelených ploch a, a geologie hlavního města je, je velice složitá, tak Praha vytváří právě nejrůznější prostředí pro zvířata, která vlastně bychom ve městě nečekali. Tady jsou třeba i stepní zóny. Je to tak? Je to tak a to právě souvisí s tou, s tou pražskou geologií, protože Vltava se tady musela prodírat různými horninami a vytvořila, vytvořila ten poměrně hluboký kanion, což je veliká výhra pro, pro Praženy, kterou dostatečně nedocenujeme, protože Paříž, Londýn, Vídeň, ani Berlín nic takového nemají.